Kde je hranice mezi opravitelností nějaké věci a kdy se stává odpadem? Ahoj, mé jméno je Míša a pokud vás zajímá upcyklace a šití, tak jste na tom správném místě. Tohle je můj obal na tablet. Když ho naposledy viděl můj táta, tak se zhrozil a podíval se, kdy si konečně koupím nový. Což by určitě bylo rychlé, jednoduché a i relativně levné řešení. Nicméně háček je v tom, že vždycky, když se mi něco rozbije a má to textilní, rozumíte, pro mě přešitelnou část, tak mám hrozný nutkání se to pokusit opravit a do toho se dneska pustím. Bude to takový trošku experiment. Nicméně se o to pokusím. A asi začnu rozebráním a kopírováním střihu. Pro letošní rok jsem se rozhodla, že se budu vyhýbat nakupování nových věcí, co to jen půjde. Proto se chci učit techniky, jak opravovat a upravovat věci, které už mám, hledat jim nové využití nebo prodlužovat jejich životnost. Některé opravy určitě budou spíš experimentální než efektivní, ale to jim dodává podle mého názoru na zábavnosti. Takhle totiž já vnímám udržitelnost. Používám to, co už mám.
Tak teďka mám pocit, že jsem měla víc štěstí než rozumu, protože to vypadá, že to tak nějak zafungovalo. Mám tady takový malý updateík. Já jsem teďka doobnítkovala ten okraj, ale jak vidíte, tak tady se mi to vůbec nepovedlo. Takže to celý vypářu a udělám to znovu a lépe. Můj staronový obal na iPad je hotový a já se ho teďka pokusím nějak objektivně ohodnotit. Co se vzhledu týče, použila jsem tady ten červený denim a kytičkovaný úplet. Látky jsou zbytkové ze starších projektů, které vždycky ráda používám, to mi dělá radost. Co se funkčnosti týče, samozřejmě kryt displej chrání, stojánek taky stojánkuje, akorát jediný, co bych si teda vytkla, tak jsou ty magnety, úplně se nechytají tak, jak by měly, protože jednak je to daný tou tloušťkou těch materiálů, které jsem použila,
A za druhé taky se musím přiznat, že to šití tady na těch mezerách mezi těmi panely nemám úplně přesný. To znamená, že ty magnety vycházejí trošku jinak než na tom původním krytu. Úplně mě to asi jako nepohoršuje. Každopádně mám radost, že se mi podařilo dokončit. Ještě co bych ráda zmínila, tak je to, že nakonec já jsem si myslela, že tady v tom místě budu tu textilní část s tím gumoplastem, říkejme tomu odborně gumoplast, že to budu lepit. Nicméně univerzální lepidlo, který jsme s manželem vybrali, do té látky se samozřejmě chytlo, ale ten gumoplast řekl ne díky, takže jsme museli vymyslet něco jiného. No a díky tomu, že tady ta část je i docela tenká, tak se mi to povedlo sešít na stroji. Jediný co, tak jsem tomu uspůsobila to, že jsem použila jehly na šití kůže a šila jsem opravdu pomalu, opatrně, protože si myslím, že na domácí šicí stroj to bylo docela tlustý, ale povedlo se, z toho mám asi největší radost. A uvidíme, kolik vydrží to lepení jednotlivých vrstev, protože jsem používala vlizelín, tady vystužovací plátno, který trošku jako tomu dodává takovou texturu, protože je to vidět. A samozřejmě ta lepící mřížka, která má v podstatě úplně jinou funkci a teďka bude hodně namáhaná v ohybu. Kdo ví. Každopádně mám radost, že ten experiment vyšel a mě zajímá, co na něj říkáte vy. Jestli jste třeba nějaký takovýhle refresh, vysprávku zkoušeli, a nebo jestli vás to třeba inspirovalo, že opravíte něco, co vám takhle leží doma a mysleli jste, že už to není opravitelný a ono, aha, je to opravitelný. Tak mi dejte vědět dole do komentářů. Děkuju moc, že jste zhlídli tohle video. Pokud se vám líbilo, určitě můžete odebírat kanál Disco Scissors a mějte krásný den. Já se budu těšit příště. Ahoj!